Modely vývoje hvězd naznačují, že jen v naší mléčné dráze by mohla být až miliarda černých děr. Monstra ve vesmíru, která představují nejničivější sílu přírody. M87 je černá díra skutečně vesmírných rozměrů. Narůstá už miliardy let, krmena plynem, prachem, planetami a hvězdami. Obří černé díry ve čtvrtek ve 21.55 na CS Mystery.